Niky, Niky, pojď sem, pojď. Pojď sem, dej mi kousek a dáme k mu. Ona ho prožene. Nikina? Nikina? Teď to s ním zdama. Dej to v čičince, dej. Ukaž, ještě kousek. Máš tam ještě? Čičí papaj, viď? Pane, proč to sem házíš? Ona už se potom. Jo, on to schodil vítr. Tak to je co? To byl ten. Tak dáma. Sáry, pojď sem zpátky. Pojď tady, čičinka. Hele, tady bude papa. Pojď. Niky, pojď.